V sobotu 11. dubna nastoupili k utkání 17. kola kvanto okresního přeboru Svitavska hráči Jiskry Litomyšl B ve světle modrých dresech na domácím hřišti proti Sokolu Janov. Tímto dnem začala pro litomyšlský tým jarní část, protože první mistrovský zápas před týdnem odpadl. Bčko má jako hlavní hřiště umělý trávník na Černé hoře, proto se zápas s Janovem odehrál tam. Na podzim jsme skončili na 7. místě vlastně s průměrnýma výsledkama, kde jsme dosáhli 6 vítězství, 3 remíz. Oproti vlastně jaru loňského roku se nám to daleko zlepšilo, kdy jsme se vlastně pohybovali dost dole. A co chceme vlastně teďka na jaře, myslím si, že stále produkovat to, co tady vlastně vytváříme, to znamená pohybovat se v prostředku tabulky. Hráči Litomyšle B jsou většinou odchovanci klubu. Jako náhradníci sestavu doplňují hráči z Ačka, ovšem vždy to jsou také litomyšláci. Dnešní soupeř Sokol Janov se pohybuje s náma právě na tom 7. místě. Očekáváme velice zajímavý zápas, je to vlastně derby a myslím si, že je v našich silách ho porazit. Už v úvodu zápasu se ukázalo, kdo bude mít tentokrát navrch a bohužel to neměli být domácí. První gól padl ve 3. minutě do branky domácích 0-1. I další gól po rohovém kopu v 15. minutě směřoval do litomyšlské branky 0-2. O 6 minut později se po samostatném úniku hosté radovali už z třígolového vedení. Jen 5 minut pak stačilo Sokolu Janov k zvýšení skóre střelou z úhlu na 0-4. Oproti podzimu se v sestavě, dalo by se říct, nic nezměnilo. Stále se to pohybuje kolem stejných lidí. A kde je největší oporou týmu, řekl bych, že gólman Míra Malý a kapitán mužstva Martin Omočil. Po první půlce s jasnou převahou Sokola Janov přinesl alespoň začátek druhého poločasu vyrovnaný fotbal. Ovšem až po 30 minutách hry se domácímu týmu Litomyšl B podařilo zabodovat paclíkovou střelou z dálky a snížit náskok soupeře na 1-4. No, historie Litomyšle B, vím, že kdysi dávno bylo Bčko zrušeno. Asi před 5 rokama jsem ho znova založil a fungujeme vlastně, začali jsme v tom pralese ve třetí třídě, dostali jsme se dokonce až do B třídy, bohužel díky tomu, že několik hráčů skončilo, tak jsme se zpátky ocitli v okresním přeboru a myslím si, že proto Bčko, ten okresní přebor, je dostatečný soutěž. Konec zápasu pak už měli pod kontrolou převážně hosté. V 81. minutě dokázali rychlým protiútokem a osamoceným útočníkem před brankou domácích zvýšit na 1-5. Do konce zápasu zbývalo již jen pár minut a Janov dokázal zvýšit skóre o další gól. Konečné skóre Litomyšl B Janov 1-6. Střelcem jediného gólu domácích byl Paclík, za hosty dvakrát skóroval Kramář a 2 góly dal i Novotný. Po jednom góle střelili Kubíček i Pešina. Tímto bych chtěl pozvat diváky za 14 dní 25. dubna na utkání s Bystrým.